Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladu z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděly, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli
ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Milí skopci, já vás srdečně zdravím u vašeho tarotskopu. No a já si jenom domíchám kartičky a mrkneme se na to, co vás čeká v roce 2019. Pokud se vám líbí mé karty, pomocí kterých vykládám, tak jsou k dostání na The Game Crafter a odkaz je v popisku videa. A mrkneme se tady na to. Jako spodní kartu máte osmičku mečů, která nám ukazuje na určitou nutnost pravdivosti. Ta pravda, která je tady ukázána v této kartě, se týká takové té pravdy, která bolí. Jo, že to je ta pravda nějaká univerzální, jo, že to není nějaká subjektivní pravda. Takže ten rok 2019 u vás bude objevení určitých skutečností, které mohou bolet, i když ty karty, které jsou tu rozloženy, nejsou tak úplně špatné. Jako váš výchozí bod, tady máme devítku mincí, která ukazuje na to, že si vybíráte to lepší z toho horšího. Možná, že v tom je určité to vidění té pravdy, jo, že když si mohu vybrat, vyberu si. Nenechám tu volbu na někom jiném. Ale pravdou je, že abyste se dostali do tohohle z toho výchozího bodu, tak jste se trošičku načekali. A taky jste se mohli i rozkrájet. Jo. Bylo tady poměrně dost práce a řekněme, že ta práce tam bude pokračovat i nadále. I ten pocit toho, že se musím rozkrájet, že nevím, co dřív, pokud tam tady nejsou nějací pomocníci. Máme tady královnu mincí, což může být osoba, která přiloží ruku k dílu, nějakou nápomocnou osobu. A ona nemusí. Ona to dělá, protože chce. A bude to dělat v momentě, kdy vaše vyhlídky trošičku pohasnou, kdy začnete ztrácet naději. Může to být partnerka nebo partner, protože to je obecný výklad, takže to královna mincí může představovat jak muže, tak ženu, který vás tak jako po očku sleduje. Jo, sleduje, jak se perete se svojí záležitostí. Vy máte trošku tendenci se dívat do minulosti, do toho, co bylo. A ještě taková je to energie, že vám tam bylo v tom dobře a že jste se v tom cítili dobře a teď se nějakým způsobem ty podmínky změnily. K tomu mě vede ta mírnost. Tady vidíme pana Rohlíčka, který je v situaci, která není záviděhodná, přesto se v ní raduje. A vy, jako kdybyste teskněli po nějakých lepších časech, které byly dřív. Namísto toho, abyste se začali něčemu novému učit, nebo abyste začali tak nějak víc konat, víc sebevědomějíc, víc samostatnějíc. A podle mě to je ten důvod, proč ta královna mincí tady to tak jako všechno pozoruje a říká si, kdy bude ten správný čas.
Mně chodí, že to může vykrystalizovat třeba v momentě i nějakého úrazu, protože ta dvojka mincí představuje nějaký úraz, který není závažný, ale naruší každodennost. Zároveň ta královna mincí může přiložit ruku k dílu v ten moment, kdy vidí, že se snažíte, jo, tu skutečnost vybalancovat, kdy se snažíte víc těch svých podmínek, ve kterých jste, kdy už tam není to žehrání po těch starých časech. Trošku mi chodí u toho mága, že může představovat časy, kdy jste byli podnikateli, nebo kdy se vám dařilo v práci, nebo kdy jste měli k dispozici všechno. A teď tady je jakési omezení. A může to být právě to současné nastavení, že máte třeba nějaký dluh, se kterým si nevíte rady, protože třeba, nebo nevíte, třeba ho splácíte, ale nezbývá vám dostatek peněz na to, abyste si něco pořídili, a proto je to vlastně celé protchnuté takovým tím vyvažováním. Na druhou stranu to není úplně špatné, jakože bychom řekli, že dřete dno, ne. Jo, je tady určitá naděje. A navíc ten pomocník, takže super. Takže jakmile to začne být složité, tak tady potom začne konat ta královna mincí. Přijde mi, že ji nemůžete nutit, že k tomu musí dojít sama. Jo? Takže tam nemůžete mít to očekávání. Takže tam to chce hodně takové vnitřní vůle. Plot. Princip nahoře, pozření, princip dole, rozpouštění, jiný druh, jako syntéza, a plot, výsledek. Je to zajímavé, že se to jmenuje plot, protože tady vlastně sbírá pan Rohlíček plody své práce, nějaké ovoce v sadu, a vybírá si to neskažené. A ta karta říká, že tu dochází k rozpouštění toho starého života. To rozpouštění je vlastně a dopísmené odchod všeho starého, nepotřebného. Princip nahoře pozření říká, že vlastně to není závislé úplně na vaši vůli. Jo, vy můžete cítit, že staré časy odchází, nebo staré způsoby odchází, ale ten princip pozření říká, je potřeba pozřít všechno, co je pro vás nepotřebné. Chodíme, že pro některé z vás to může být posun kupředu skrze nějakou smutnou událost v tom životě. A je to proces. Tahle karta ukazuje na dlouhý proces, který nemusí být úplně příjemný, protože se dotýká naší smrtelnosti, našich strachů, úzkostí, obav. Takže v každém případě byste měli mít na zřeteli, že výsledkem je plod. Něco nového se má vlastně narodit. A dal bych tady důraz na to, že je potřeba pečovat o to, co je vám svěřené. To potom představuje i ta královna mincí. Ta pečuje o to, co vlastně vytvořila. Ona by mohla sednout na ten trůn a dát si nohy nahoru, ale ona volí to, že neustále přikládá ruku k dílu. Já si vytáhnu pomocníka ze špalíčků, co je pro vás nejdůležitější. Vychází vám tady špalíček z rady. Je docela dost možné, že vy to rozpouštění a to pozření toho starého berete od života jako takovou zradu. Ale vy můžete změnit ten úhel pohledu. Takže to je vlastně nějaký přerod. Dobře. Otočila se tady karta. Udělat další chybný krok může být vaše nejlepší volba. To je pomocník pro vás na ten rok. Já teda z těch hvězdní poselství vnímám jako taková moudra, která máme mít na zřeteli v průběhu toho roku. Takže se nebojte dělat chybné kroky. Tvůj život je požehnáním pro druhé. To mi chodí, abyste na to nezapomínali v době, kdy se vám nedaří. Že nejde o to, kým jste, co umíte, ale jenom jde o to, že jste. Takže váš život je požehnáním pro druhé. Ať si to uvědomujete nebo ne.
Dokážeš si představit, že už není nic, co bys s druhými mohl sdílet? No, mě trošku chodilo, jo, že tady je taková určitá přemotivovanost. Že jsou věci, které jste měli za užitečné, nápomocné, ale vlastně jste nenašli společný jazyk s druhými a proto i něco odchází. Že jste nenašli ten společný jazyk, že se vám nepodařilo něco realizovat a teď to musí vlastně úplně odejít. A to, co vlastně přichází, je období, kdy máte dobře zvažovat své volby a přesto mít na vědomí i to, že když uděláte chybný krok, že to může být vaše nejlepší volba, protože to třeba posílí nějaký váš vztah tím, že se najednou vy nebudete ukazovat jako ty silní, kteří všechno dokážou zvládnout, ale že třeba také potřebují pomoc. Takže nezapomeňte, že vaše velikost není závislá na tom, co jste dokázali, ale na tom, jak moc nebo málo máte otevřené své srdce. Takže odvahu, naději, to vám přeju do příštího roku. Mějte se krásně. Pa, pa. We'll be right back.